člověk nemá vůli trénovat a překonávat se, tak to nikam nedotáhne. Když vím, že je to zkušenější soupeřka, tak tam jdu s tím, že za sebe vydám všechno a i když to skončí prohrou, tak se za sebe nemusím stydět. Moje filozofie je dostat soupeře co nejrychleji na lopatky. Je to jeden z nejstarších sportů. Lidi se odjakživa prali je nějak, se snažili porovnat, kdo je lepší. Když zápasím, tak nedokážu přemýšlet vůbec o ničem jiným. Jenom se soustředím na ten souboj a snažím se předvídat akci soupeře. A nezajímá mě nic jiného v tu chvíli. Pro mě zápas není jenom o nějakém vyhrávání medailí a posouvání se nahoru v tabulce. Pro mě je to něco, co mě naplňuje a něco, co mě posunuje dál. Ta radost z pohybu a z toho zápasení je daleko víc než všechny medaile.